Osmé exportní fórum, které připravila Asociace exportérů ve dnech 26. a 27. dubna 2012 v Grundresortu Golf a Ski v Mladých Bukách na téma současná ekonomicko-politická situace a její vliv na výkonnost českých firem. Právě Osmé exportní fórum připravilo pro účastníky velmi kvalitní program, ve kterém vystoupili v jednotlivých přednáškách například Mojmír Hampl, viceguvernér České národní banky, inženýr Jan Mládek, kandidát věd, stínový ministr financí ČSSD, Vratislav Kulhánek, předseda představenstva AAA Autogroup, Tomáš Sedláček, hlavní makroekonomický strateg ČSOB a nebo také Aleš Michl, investiční strateg Raiffeisen Bank, kterého jsme požádali o rozhovor. My jsme vás opět tady po nějakém čase zastihli v Mladých Bukách na Osmém exportním fóru. Jak byste zhodnotil to jednání? No, pro mě nejlepší časy. Prostě věcná debata, žádné klišé, nesmysly, takže pro mě super. Často se tady opět zmiňovalo Řecko, máme si balit kufry, půjdeme do Řecka? Ne, nemáte si balit kufry, protože tady máte super firmy typu pana Grunda a dalších. Já tady vidím skvělý podnikatele a když se kouknete na výsledky českého exportu, tak ten roste, máme výbornou obchodní bilanci, takže žádné balení kufru, tady to není Řecko. V minulém rozhovoru jsme se také ptali na řešení krize v eurozóně. Došlo od té doby podle vás k nějakému posunu? Tak já si myslím, že žádný posun zatím nenastal. Ten problém se jakoby valí před sebou, valí ho lídři Evropské unie před sebou a zatím ho řeší jenom dalšími dluhy. Takže jednou ten den zúčtování musí přijít. A jaký bude? No, ten den zúčtování bude dost drsný pro celý jich a on si musí vybrat mezi dvěma cesty. První cesta vrátí se zpátky ke svým měnám, druhá cesta bude, že si budou muset drasticky snížit mzdy. Jedno z těch dvou řešení budou si muset vybrat. Zajímala nás také situace u nás doma, jak vidíte například kroky naší vlády. Jako, aby jsme jako dokázali vyrovnat rozpočty jinak, než třeba s vyššími daněmi. Já si myslím, že to jde, protože v tom rozpočtu je kupa peněz, který utrácíme za nesmysly, anebo neefektivně. Takže kdybychom zaměřili na tady ty provozní výdaje, seškrtali je, tak si myslím, že nemusíme zvyšovat daně. Myslíte si, že by bylo možné nastavit nějakou cestu, která by podpořila podnikatele? Já si myslím, že nejlepší cesta, jak podpořit podnikatele, je jim neházet klacky pod nohy. Takže ta nejlepší cesta není jako je dotovat, nebo je prostě jako véc, oni nepotřebují véct. No a tím vláda nehází klacky pod nohy, to je to nejlepší, co může udělat. Exportní fórum se v Mladých Bukách, tak říkajíc, zabydlelo a má zde svoji historii a tradici. Dokonce jsou Mladé Buky nazývány hlavním městem českého exportu. Takže Mladé Buky hlavní město českého exportu, myslím, je celkem hezké, pro nás je to čest a to rozhodně ta konference, to exportní fórum tady v Bukách zůstává. Ještě letošní rok uděláme jak 9. exportní fórum, ale pro velký zájem je vidět, že jako lidi chodí čím dál tím vícero, takže bude muset asi přesunout konání této konference do Trutnova jako do UFA, ale v podstatě zůstaneme v Mladých Bukách, ale ta hlavní část té konference bude na kongresovém jako centru UFO a bude to už konference jako mezinárodní. Takže se pokusíme o posun a měli bychom z toho udělat, protože to už bude jak 9. konference, aby jak Mladé Buky se dostali jak do podvědomí našich ekonomických a jako politických jako představitelů a kteří sem jako rádi jezdí, aby si jako do kalendáře vždycky psali dvakrát ročně navštívit. Osmé exportní fórum bylo na mimořádně vysoké odborné a společenské úrovni, zároveň přispělo k další propagaci našeho regionu, zejména potom samotných Mladých Buků.